základu cestovatelské středy v Národním muzeu. Dneska jsme na základně bylinkáře Ládi Kříže, znamená, že naším hostem dnešním je Láďa Kříž. Ahoj. Láďo, kde se to nacházíme? Nacházíte se u mě v poradně, která se nachází v Davicích. Jsme tady 15 let. Ne každý si představí, co to je bylinkář. Tak bylinkář je člověk, který se zabývá bylinami. Já mám raději slovo než bylinkář fytodiagnostik, protože já pomocí bylin se snažím diagnostikovat. Nepoužívám ty byliny podle starých herbářů, kdy na podušky bude podběl a na žloudek bude máta. Takže používám práci virguly a na základě té své práce mezi virgulí a bylinami vytvořím diagnózu a na základě té diagnózy vytvořím nějakou bylinnou směs a tu dotyčný klient následně pije. Jsou nějaké oblasti nebo země, které jsou jako velmoci, nebo které jsou hodně dobře s bylinkáři? Bylinkářsky je na tom dobře Latinská Amerika, bylinkářsky je na tom dobře Asie, ale upřímně řečeno ani ta Evropa na to není vůbec špatně. V Čechách ta bylinkářská tradice je taky velice silná, to samý Rakousko, to samý Německo. Takže já si myslím, že ta Evropa z tohoto pohledu je na tom poměrně dobře. Já mám zároveň i teorii, která se nelíbí spoustě mých přátel, kteří si zabývají tradiční čínskou medicínou, po případě nějakými hlamickými blinami, jako je Peru, Bolívie a podobně. Já tvrdím, že bychom měli pít ty bliny z oblasti, kde žijeme. Protože každý ten náš organismus je přece jenom jiný. A pokud každý organismus je jiný, tak se tam nikdo nezlobí, Číňan je žlutý. Jo, a tím, že Číňan je žlutý a my nejsme žlutý, tak přece jenom tvrdím, že tomu našemu tělu, protože geneticky jsme usměrněni do nějakého prostředí, tak stejně i ty byliny nám následně detekují určitý problém. Což i praví Dieter Störl, to je významný rakouský bylinář. Pokud onemocníte nějakou chorobou, tak velice často se stává, že ve vaší blízkosti skutečně vyroste. Ano, takže když onemocníte například žaludečními vředy, najednou se tam objeví máta. Ano, dostanete zánět spojivek jakéhokoliv půdu infekčního, alergického, najednou se tam objeví světlík. Ano? Co ty myslíš, jako se tam objeví? Vyroste v blízkosti domu, kde bydlím, vyroste v blízkosti zahrady, kterou navštěvuji. Takže ono to je skutečně vzájemně propojené, tím, jak je to propojené, tak proto se držím těmi místními blenami. Kdyby nás tady seděla stovka, a ty bys nám tady všem ukázal vlastně, kolik z nás by prostě to umělo, nebo mělo by proto vlohy nadání. Tak kdyby nás tady seděla stovka a my jsme vzali velkou virguli, která se používá na hledání vody nebo nerostu nebo mrtvou, tak z té stovky to bude reagovat 100 lidem. Když vám ukážu, jak na to. Ano. Kolik lidí by se z té stovky tomu mohla věnovat? Já teďka budu kacíř, tak řeknu ani jeden. Jak to? Protože jsou starý. Protože začali pozdě. Takže opravdu je důležitý začít vlastně v tom dětství? Ano. Ty jsi zmínil velice citlivou věc, ale já se k ní trošku vrátím. Když opatrně, říkal jsi žlutej v Číně, myslíš si, že se lišíme? Ano. Já nechci, aby to vyznělo xenofobně, ale obávám se, že nejen s ohledem na ty byliny se skutečně lišíme. Ne, já si tady cením každého názoru. Samozřejmě jedna věc je, co jsi říkal, že vlastně v té jisté lokaci jsou ty jisté byliny, to je naprosto pochopitelný, srozumitelný, ale tady je velice zajímavý, protože jsme možná s profesorem Honzákem našli vlastně lidský mozek a jak se liší třeba v některých lokacích planety. A tvůj názor teda si myslí, že jsme odlišní, Afrika, Asie. Ano. A jak moc? Tak všichni jsme lidé. To bychom měli vycházet a nějaký ten altruismus by tam měl být zachován, aby jsme byli schopni si pomáhat. Já to nemyslím z pohledu rasismu, ale myslím to z pohledu medikace, z pohledu léčení. Mm-hmm. Takže neříkám, že nefungují čínské byliny, neříkám, že nefungují peruánské byliny, ale opět se vracím k tomu, žijeme v daném prostředí, to dané prostředí nějakým způsobem nás formuje, tím, že nás formuje, držme se toho místa, kde jsme a o to vycházejme. Můj tatínek, když zkoumal velmi pečlivě a bedlivě latinskoamerické byliny, protože jsme tam nějakou dobu žili, že jsme na Kubě, tak skutečně nebyl schopen používat české byliny, musel si vytvořit vzorník kubánských bylin a na ty dané
obyvatelé používat kubánské bleny, protože ty naše, ne že by nefungovaly, ale byl problém s tou diagnózou, protože ty české bliny reagovaly trošku jinak na Kubánce proti Čechům. Já teď odletám do Afriky a vždycky, když si studuju ty materiály, vlastně, kde je, se píše, kde je kolik stromů, keřů, bylin, tak se vždycky liší vlastně ty oblasti a je tam, jak je ta oblast unikátní, kolik má endemických záležitostí. A jak si stojíme v tomto vlastně, protože řeknu třeba Amazonie, nebo teď budeme prales třeba... Tak u nás je zhruba, se používá zhruba 600 druhů bylin, já jich používám 200, ale v tom obecném povědomí je zhruba 600 druhů bylin, jinak u nás ta flora je zhruba v tisících, ano, takže je ta škála relativně vysoká. Samozřejmě některé byliny se používají více, některé méně, některé jsou více jedovaté, některé jsou méně jedovaté, některé nejsou v lékopisu, některé nám zakázala Evropská unie. Takže ono, ta škála se poměrně zúží, takže já mám svůj vzorník 200 druhů bylin, které používám. Ty si ty byliny do jaký míry sám pořizuješ? Tak jak si myslíš, Rudolfe, že jsou tady, jak dlouho vydrží v těch ampulích dlouho ty byliny? Nemám tak představu. Aby si člověk, ani nejmenší. Aby si člověk mohl, aby fungovaly. Jo? Takže v tomhle vzorníku jsou byliny 32 let. Já je mám 32 let tady. Takže vytvořil jsem si vzorník před 32 lety, když jsem se... Ještě jsem šel na vojnu, jsem si ho vytvořil, takže to je nějaký 33 let. Když jsem se vrátil, tak jsem tam nějaké byliny doplnil. Je pravdou, že jsem ten vzorník trošku rozšířil, popřípadě nějaké byliny změnil, ale to gro těch 150 bylin je zde v tomto vzorníku 32 let. Jak často lamentujeme dneska, že je to tak, že vlastně kolem nás je všude žlutý pole, všude je Babiš. Jak na tom jsme opravdu s těmi bylinama, když je všude řepka? Zbývá prostor na ty byliny? Tak ono, dneska už se ty byliny hodně vyrábí průmyslově. Ano, dneska už to není tak, že chodí babička po poli a sbírá třezalku a, nebo nici nebo podběl. Dneska se to skutečně vyrábí hodně průmyslově. Takže v tu chvíli to tak dramatické není. Samozřejmě nějaký samozběr probíhá. Já sám sbírám byliny také, když chci mít tu jistotu, že opravdu ta bylina je dobrá, ale tím, že hlavní distributor v dnešní době v České republice je Valdemar Greší, který má to skutečně nesmírně kvalitní laboratoř, tak ta záruka bylin od Valdemara Grešíka je poměrně vysoká. Jak je škála nemocí široká? Co všechno dokážeš léčit? Tak já funguji jako interna. Takže pokud se Rudolf Švaříček sebere a odejde k lékaři a řekne, že ho bolí břicho, tak tě vyšetří a řeknou ti, že máš třeba žaludeční vřed nebo že máš zánět slinivky, tak přesně takhle funguji já, takže skutečně nesupluju internu. Já to opakuju pořád dokola, proto nemám rád ani výraz alternativní medicína, protože alternativní medicína není nejvhodnější výraz z jednoho prostého důvodu. Ta medicína je skutečně jenom jedna. Jedno, jestli je to klasická medicína, tradiční čínská medicína, homeopatie, fytoterapie, všem nám jde o jedno, blaho člověka, o blaho pacienta, o blaho klienta, aby byl zdravý, byl v pořádku a snažíme se, když přijde nemoc, aby se vyléčil. Takže já raději používám slovo doplňková medicína, protože my skutečně nemůžeme té klasické medicíně konkurovat. To v podstatě v dnešní době ani nejde. Za prvé systémem, v jakém žijeme, za druhý ta technická část medicíny je skutečně hodně dopředu a upřímně řečeno nějaký blinkář nemůže suplovat tady robotickou operaci prostaty, prostě to ne. Ale můžeme to doplnit natolik, že třeba ta robotická operace prostaty nebude potřeba. Jsem většinou ve světě animismu, tam se stále skloňují prostě porod nebo otěhotnění a pak ten protipol, jako, tak ty dokážeš pomoct otěhotnět? Neplním ženám, ano. Mám teď nemyslím jako chlap, teda myslím bylinama. To by mi žena asi dala, ale bylinama se snažím a mám tady desítky neplodných žen, které dneska mají děti. Jestli můžu, jak moc se liší to procento, ta úspěšnost léčby třeba u rakoviny a... Ne, tak u té rakoviny je to významně nižší číslo. Protože ke mně už se obvykle dostávají klienti, kteří už vlastně nevidí kam dál. Ano, protože nejprve jde ta klasická školská medicína. Pokud tato školská medicína nepomůže, tak většinou se obrací na mě. A samozřejmě to se musím přiznat, že z 10 klientů, kteří přijdou z rakoviny, mi jich 8 umře. Ty máš, Laďo, abnormálně velký náhled
na pacienty nebo prostě na, na množství těch osob. Co, jaké jsou největší problémy dneška? Dnešní největší problém je stres. Ano, ta doba, která se vytvořila, neustále nás žene někam dopředu a ten stres nám vytváří potom prostředí a to prostředí, které máme, nám potom devastuje organismus. Takže není to pouze otázka genetická, ale je to skutečně otázka prostředí, takže v čem žijeme, co sníme, v jakém jsme stavu, v jakém jsme partnerském stavu. Opravdu těch vlivů je takové velké množství, že ten stres nám v podstatě může způsobit cokoliv a může vyvolat cokoliv. Otázka genetika. Já jsem byl teď o víkendu na hrobě svého táty, kde jsem si znovu uvědomil, že zemřel na infarkt v 41 letech. Jak moc vidíš tady tu, tu sílu toho to genetického potenciálu? Samozřejmě ta genetika má na nás významný vliv. Samozřejmě to je bez diskuze, protože jsme v nějaké rodové linii, v té rodové linii dochází k nějakým změnám, k nějakým chorobám a tyto choroby se samozřejmě přenáší. Ale přece jenom dneska už jsme tak daleko, že jsme schopni částečně tu genetiku ovlivnit tím způsobem, že se k tomu postavíme nějakým způsobem a ten problém řešíme. Zmínili jsme kamaráda společného režiséra Vildu Potykoviče, který vlastně ve své době taky není léčil, úplně jinak než ty, ale prostě třeba léčil. A říkáme jim, jak ho to vysilovalo, jak ho to vysávalo. Jak to máš ty? Jak tě vysávají nebo nevysávají klienti? Tak vysává mě to taky, pochopitelně, ale upřímně řečeno, jak se v tom pohybu skutečně víc než 30 let, tak nechci říct, že to je rutina, to by bylo ošklivé ode mě říct, ale když se ten člověk před mnou postaví, tak obvykle během těch prvních dvou minut už jsem schopen něco říct, takže jak se člověk posouvá a stárne, tak dřív mi to trvalo 20 minut, dneska za 2 minuty už mám nějaký obrázek, který potom jenom dopiluju a vím, jak postupovat dál. Asi to nejcennější, co bychom si mohli odnést dneška, naši diváci, je vlastně nějaká rada, čeho se vyvarovat. Čeho se vyvarovat? V dnešním světě. Ne, Rudolfe, já bych to řekl jinak, já bych to otočil. Já bych řekl, co bychom měli pro sebe dělat, ano. A to byl můj následný dotaz, ale jedno. Ano, měli bychom pro sebe dělat to, že bychom si měli mít rádi. Ano, mějme rádi své tělo, mějme rádi sebe. A pokud máme rádi své tělo a máme rádi sebe a víme, že tomu tělu něco chybí, tak potom následně jsme pro to tělo nebo i pro toho ducha ochotni a schopni něco udělat. Pokud všichni budeme jenom naříkat a říkat si, proč zrovna já, nebo proč se mě to stalo, nebo já jsem ten chudák a soused má lepší auto než já, tak to je prostě špatně. Ano, protože všichni jsme ve své podstatě egoisti. Ano, všichni máme to ego někde nastaveno. Abychom se si měli víc věnovat tomu altruismu, abychom i pro ty ostatní něco udělali. A mě se na to často ptají, co mě nejvíc v životě těší a mě v životě nejvíc těší, když těm lidem pomůžu. Ano, takže když přijde někdo a řekne, tady neseme miminko, nebo když někdo přijde a řekne, už jsem zdrav, už jsem vyčural ledvinové kameny, nebo už můžu normálně jíst, nebo už mám normální menstruaci, nebo už nemám bolesti hlavy. No, opravdu ta škála, ten můj záběr je hodně široký. A pokud ty lidé přijdou a poděkují a řeknou, že to pomohlo, tak v tom vidím ten smysl svého života. Životní styl, jak je zásadní důležitý z tvého pohledu? Životní styl je velice jednoduchý. Ano. Ten životní styl by měl spočívat v tom, abychom byli spokojeni. Ano, pokud jsem spokojený v životě, tak půl práce i mě, pro mě, je hotovo. Protože pokud přichází spokojený člověk, tak i ten přístup té léčbě má naprosto odlišný, než když přijde někdo, kdo je vysloveně spokojený se svým životem a neustále hledá. Také jsou někteří ty klienti, kterým se říká turisté po léčitelích, ano, které navštíví 20-30 léčitelů a ani jeden neuspokojí. No samozřejmě, protože skutečně jsou nespokojeni a tím, jak jsou nespokojeni, tak od toho se to odvíjí. Ano. Takže je potřeba mít se rád, mít dobrý přístup k životu, nemít příliš ega, protože to ego máme všichni a když to ego je příliš vysoko, máme s tím problém. I já s tím mám samozřejmě problém. A samozřejmě ten zdravý životní styl, jako je pohyb, jako je spánek, jako je strava, je sice pravdou. Ale pokud budeme k tomu přistupovat jen proto, že to je módní věc, tak je to taky k ničemu. Ano, my to musíme dělat z přesvědčení, že to, co děláme, je správné. A to, co děláme, co je správné, nám přináší radost, popřípadě uzdravení.
Takže pokud ke mně přichází s tím, že já jsem pitomec, tak nemá vůbec cenu, abychom spolu strávili jakýkoliv čas, protože já mu nepomůžu. Hlavně životospráva? Životospráva je významná. Životospráva je významná. U mě se ví, že nejsem odpůrce masa, já jsem zastánce konzumace živočišné bílkoviny, protože vitamin B12 je potřeba myoglobin, což je červené svalové barvivo, aby nám uvolnilo hemoglobin, což je červené krevní barvivo. Takže přeci jenom to maso je potřeba z určité míry. Samozřejmě otázkou je, kolik toho masa, protože jsme všichni přemasováni, ano, takže když se dáme dvakrát týdně, tak úplně to stačí. Zároveň se jedná o pravidelnost stravy, zároveň se jedná o typ stravy, jaký používáme. U mě je známo, že jsem odpůrce lepku, protože tvrdím, že ten lepek není skutečně pro nás nejvhodnější s ohledem na mikrobiom našeho tenkého a tlustého střeva. Jsem odpůrce cukru, takže ten cukr by se neměl převládat v naší stravě. Já jsem odpůrce průmyslově dělaných potravin. To je všechno, to nám opravdu devastuje organismus a zkracuje nám život o významná léta. Takže jsou tři základní aspekty, takže strava, spánek a pohyb. Hledu, jaký potravin doporučíš? Já doporučím ty potraviny, které máme rádi. Ano, protože když jíme potraviny, ty, které jsou nám přirozené, ty, které máme rádi, tak už to, když to konzumujeme, už to nám přináší to uspokojení a už tomu tělu dáváme něco, co vyžadujeme. Samozřejmě nemůžeme vycházet z toho, když budeme mít rádi čokoládu, že sním každý den kilo čokolády. To úplně v pořádku není. Na druhou stranu, pokud tu čokoládu mám a přináší mi uspokojení a do určité míry ji konzumuju, nemám problém, abych ji jedl. Zaprvé mám v sobě hořčí, když tam více než 70% podpoří na metabolické procesy v těle. Klidně si tu čokoládu dejme. Ano, ale ta postrava by obecně měla být pestrá. Ano, my jsme skutečně v jádru všežravci, takže máme nejdřív skutečně k ježkům nebo prasatům. Takže pokud si tu stravu naplánujeme tak, že je přirozená, zdravá, nám i příjemná, tak v podstatě můžeme jíst všechno, co není vysloveně průmyslově zpracováno. Dneska je hodně moderní otužování, tvůj názor na otužování? Rozhodně ano. Metoda Wim Hofa, jestli... Rozhodně ano. Problém je opět naší civilizace, když jsme významně polevili o péči o své tělo, takže přeci jenom jsme všichni velmi zjemnění a máme problém jakéhokoliv lehkého utrpení, protože když skočíme do té ledové vody, která má 8 stupňů, tak to je z počátku utrpení, ale přesně jak nám reagují mozkové neurony, tak z začátku je to utrpení, pak nám to přináší potěšení a slast. Oblíbená sauna? Ano, také to mám rád. Také to mám rád. Samozřejmě vždycky je potřeba brát aspekty, které by nám mohly zkomplikovat život. Pokud dochází ke kardiovaskulárním chorobám, pokud dochází k lajdenské mutaci, pokud dochází k bronchiálním astmatům, musíme k tomu přistupovat tak, že ten dotyčný má tu danou chorobu a třeba by to nebylo úplně nejvhodnější. Z toho obecného pohledu ta sauna určitě ano. Alkohol? Tak teď použiju mlána celátka, že se máme rádi. Co se týče vína, tak problém není. Co se týče tvrdého alkoholu, tak to už je diskutabilnější. Takže u toho červeného vína, Milanovo oblíbené, s ohledem na resveratrol, 4 deci, ženy 2 deci. Každý den. A tvůj bylinný čaj na covid? Tak ten už je tak notoricky známý, že ho znají všichni. Myslím, že i ty ho znáš, Rudolfe. Ano, ale tím, jak se objeví různé mutace, tak ho neustále modifikujeme. Můžeme tady říct ten návod? Nebo... Jistě, já se tomu nebráním. Ten základ od počátku, od minulé první vlny pandemie je řepík anýsa konopice. V té druhé vlně se přidal estragon. V té třetí vlně, která teď ještě dobíhá, se estragon vyndal a přidal se podbělist a divizna. Hlad, že jsme v cestovatelském pořadu, tak chystáme se dál cestovat. Co doporučíš na cesty? Tak ono záleží, na co se zaměříme. Buď to se můžeme zaměřit na to, abychom dostatečně zvládli přelet. Pokud cestujeme delší dobu než 4-5 hodin, je potřeba přeci jenom trošku podpořit kardiovaskulární systém, takže mírně naředit krev. Pokud bychom chtěli naředit krev, použijeme bliny, které ředí krev, což je klasický řepík, což je klasicky třezalka. Takže před cestou se dá použít jedna z těchto bylin, popřípadě kokoška, popřípadě izop, aby jsme nevytvářeli tromby.
pokud člověk trpí například lendenskou mutací, tak na 4 hodiny, 5 hodin by už si měl řídit krev flexiparinem, heparinem nebo něčím podobným, klexanem, co, aby jsme tu cestu zvládli co nejdéle. Samozřejmě, když přiletíme někam nějaké destinace, velmi často dochází k střevním projevům, střevním průjmům, zažívacím obtížím. Z tohoto pohledu mám cestovatelský čaj, který je také velmi oblíbený. Ten se skládá z třezalky, země žluče, peleníku a dobromyslu nebo máty, protože zároveň anýzu, že anýz s peleníkem se používá na parazity obecně, zároveň nám upravuje střevní mikroflóru, dobromysl nebo máta se používá na trávicí trakt vrchní partie nebo střední partie trávicího traktu, takže žaludek, počátek tenkého střeva, 12. klačník. A samozřejmě pokud někde se pohybujeme, jsme v nějaké destinaci, kde je zima, obvykle to chytnou horní cesty dýchací, popřípadě močové cesty. V tu danou chvíli by člověk měl pít byliny, které jsou částečně imunitní, částečně protizánětlivé. Takže já pokud jezdím někam na cesty, vždycky sebou vozím tinkturu lichořeřišnice, protože tinktura lichořeřišnice je velmi lehce převozitelná a skutečně nám dezinfikuje krásně prostředí močových cest, zároveň působí na horní cesty dýchací, takže to je streptokoky, staflokoky, ale skutečně na ty močové cesty, které velmi často v destinacích, když se v létě koupeme a podobně, je potřeba použít tu lichořeřišnici, protože necháme se na sobě plavky, jsme líní se převléknout a v tu chvíli ta lichořeřišnice přichází, protože skutečně velmi rychle zlikviduje ten zánět močových cest, po případě močového měchýře. A když se vracíme, tak býváme velice často ve stresu, že už se vracíme do toho našeho běžného života, tak tu chvíli doporučuji vždycky užívat bliny, které nám trošku slidní před tou cestou nervovou soustavu, jako je třezalka, jako je kozlík, jako je šanta kočičí, jako je mučenka, jako je levandule. Všechny tyhle bliny velmi dobře slidňují a navodí nám takový ten příjemný pocit, že ani ten jet lag, když se vrátíme z nějaké větší dálky, není tak brutální. Zmínil jsi mučenku, v jaké souvislosti? Na slidnění. Ona se používá na spaní. Ale já ji nepoužívám jenom na spaní, já ji používám i na obecné sklidnění, takže pokud před jakýmkoliv větším stresem je potřeba sklidnit naši nervovou soustavu, použiju některou z bylin, kterou jsem řekl. Když má někdo velký problém s nespavostí, co bys doporučil? A pokud je velký problém s nespavostí, tak používám nejčastěji kombinaci bylin třezalka, šanta, mučenka, kozlík. A používá se vrchová táčová žička na 2 deci a ta efektivita je poměrně vysoká. Je potřeba to vypít ale 2 hodiny před spaním. Před chvílí tady padl anýz. Je to to, že je součástí řady alkoholických nápojů vlastně anýz? Je to jenom kvůli té vůni nebo má nějaký... Já si myslím, že ten anýz má významné dezinfekční účinky a zároveň poměrně dobře potlačuje zánětlivé prostředí. Takže ten anýz samozřejmě dává nějakou chuť tomu danému prostředku a když se zamyslíme třeba nad anýzovkou nebo podobnými typy destilátu, tak skutečně to prostředí dezinfikuje a pokud my si budeme aplikovat kdesi v tropech tvrdý destilát, jako je whisky, jako je například anýzovka, jako je kmínka, tak skutečně my to prostředí dezinfikujeme. Takže ten střevní trakt nemá potom takový problém, jako když tam nic není. Jak se traduje, mám za sebou bohužel 7 malárií, ale to není tady téma, ale když se traduje, že vlastně tonik obsahuje chinin, to tlumí malárii. Ano, je to pravda. No. Jo? Ano, v tom toniku je skutečně chinin a skutečně ten, pokud použijeme tonik, tak ten průběh té malárie nemusí být až tak zásadní. Co to je chinin? Chinin je kůra. Ano, z chininovníku. To je kůra chininovníku a ta se používá při léčbě, takže buď to se dostaneme přímo ke kůře chininovníku, kterou aplikujeme, anebo pijeme ten tonik, ve kterém je součástí ta chininová kůra. Já jsem obrovský fanda, milovník rajčata. Když jsem v Česku doma, tak vlastně moje hlavní potravinou jsou v podstatě rajčata. Tvůj názor na rajče? Tak ono, se můžeme dostat k teorii, že to, co je z druhé strany oceánu, jo, to je Amerika, to je to červený rajče, že není úplně pro nás optimální. Já se s tím nestotožňuju, ale ty názory skutečně jsou, že to, co je Jižní Amerika a Amerika, takže není úplně pro náš organismus nejlepší, opět jako u těch bylin. Je pravdou, že když se konzumuje větší množství rajčat, zatěžuje to významně ledviny. Takže když ty ledviny to zvládají a ty ledviny máš v pořádku, tak si klidně jes rajčata. Když už jsem vytáhl vlastně tu zmínu malárii,
že jsem jich měl opravdu 7. Teď si řekl, že mám v pořádku ledviny, víme, jestli mám v pořádku játra? Jo. Ano, naštěstí ano. Zatím ano. Tak to dneska ano. Zapijeme. Láďo, těším se s vámi Sleničku Červenýho. Moc děkuji za krásný rozhovor. Děkuji za pozvání.